Čau lidi, vítám vás u takového informačního videa a chtěl bych říct, že můžete se těšit na první vystřihané video, možná se tam bude i intro, i outro, uvidíme, protože můj kolega už na tom pracuje, na editu, takže už jsme jakoby spolu pracovníci, takže já jako natáčím videa a on pracuje na editu a i na intro, i na to jakoby začátek intra, jakoby to, jakoby směrka nebo to, a na koneční outro, jakoby konec toho videa. Doufám, že vám budou líbit, doufám, že jo, a já si taky myslím, že vás budou líbit. OK, pro tohleto chvíli to bude vše. Pokud se vám toto líbilo, tak nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud chcete být informováni o dalším videí, tak rozhodně hoďte odběr, pokud ještě nemáte. A napište do komentářů, jestli se těšíte na první vystřihané video plus intro a outro, tak rozhodně napište do komentářů a já se budu těšit zase na příští informací a loučím se s vámi a čau.